Čaute ľudia, u nového videa, tu je Max Dobyvateľ 8 a som tu Ahoj všichni, to je Ráška. Dobre, tu budeme hrať Jenna Story. Jo, no, a já vůbec nevím, jak to mám hrát. OK, tak poď napríklad sem. Je už 11:06. Ale to musíme zase 30 sekúnd čakať. Jo. No. Už konečne. Nice. Ideme do hry. Si tu? Aha, čau. Jo, čau. Tak, kam jdem teď? A prezradím vám, ľudia, hral som tento začiatok, ale už potom nie. Že Jenna prichádza. Jo, no. Tak jo. Ale budeme ho ignorovať. Toto je môj obraz. Jo, no. A tu je telka, tam je Bacon Boy, ako vidím. Jo, no, Bacon. Tam je to já. No. Pije tam niečo, nejakú kolu. Ja som to povedal. No, schovávaná. Áno. Schovávačka. Musíme ho nájsť za 30 sekúnd a dá nám 50 tých dolárov, alebo čo to je. Jo, a jdou, kam? A to vlastne. Máme najít jeho. Áno. Tak jdou. Já tady prohledal. A to vlastne. Niekto ho už našiel. Že bol v kúpeľni. A tu bol. Jo, no. A máme tých 50 dolárov. A 50 dolárov je 50 eur, či? Co? Že 50 dolárov je 50 eur, či? Jo. Já tě Dobré. skoro neslyším. Hranolky. Hranolky, mňau. A môžeme ísť ešte k tomu do bazéna namočiť si tie hranolky. Tak určitě. A nemôžeme ísť von? Asi nie. Nemůžeme. Jo, no. Už tady nám něco říká. Že Jenna bola hacknutá, či čo? Jo, něco manovalo. No, toto. Čo sa deje? Musíme ísť dnu. Tam to píše. Jo, máme jít. Ešte ja to k tomu hore píšem. Počkať, tam som ja. Takže Jenna. Jakože tady. Áno. No takto. Nebude dobré. Co? Čo? Už ideme. No, Tady je ten, jak jsme viděli v těch zprávách. áno, tam ten. Aha, vitajte. Nějaký plán, jak zničit ženu. No, Ale první musíme... Ne, nevím. neviem, my sme prví priatelia, tam písalo. Jo. Oh. A môžeme si vybrať posteľ, na ktorej chceme spať. Já jsem vedle tebe. Dobre. Tak já budu tady a ty budeš tady. Tak tady. Dobre. Dobre. A nemôžeme ujsť dierou? Teda, No. no. Já ji taky můžu dát. Že si máme vybrať, že či žirafovi alebo nám. Ale ja si vyberám nám.
To je to druhé. Jo? Já jí dám jídlo. My jsme dali žirafe jedlo. No toto. Tommy. Že žena Army ide. Poďme dole. Žena is coming. Utekajme dole. Dobre. Jo. Že sme mali Tommyho nasledovať. Jo. Baseballky. Baseballky. Takže. Asi v týchto, či? Áno. Mám. Ich to môžeme zmlátiť. Tak môžem ísť na to. Ideme. Poďte. Jo, no. Oh. Docela uberajú. Au. To negoře na tohle. Slyšte, pozor. Pozor. Ne. Ja mám iba trocha hápka. Díkej. Zabij ho. Oh, ne. Pomôžem ti. Jo. To dali. To byla jenom hackři. No. A čo je v šope? Je tam nejaké kladivo? Nekonečno životov? Tak to by som chcel. Dodám stejr. A musíme ísť dole za Tommym. A jo, tak jdem. Ale Tommy je už mŕtvý. Ne, oni ho zase zabili ty hackři. Alebo Sorkus. Torkus. On je admin. No tak to jsme v prdeli. Jak tam jsi preč? No já už mám, this is for žena. Dobre, ja idem preč. Musíme vlastně... Ne, utekaj! Rychle, pozor! To tu píše, že musíme počkať, kým nebude unavený a potom ho môžeme mlátiť. Dobre, teraz. Jo. My sme ho dali. My jsme ho dali. A prečo si nemôžeme zobrať jeho kladivo? Kde je Tommy, ale on asi umřel, to je smutný. No. Je něco? Něco nám ukázal. Že musíme nájsť. Ale z tohto preč musíme ísť. To je škoda. Musíme najít nemocnici. Nebo co? Tohle. Oni hovorili niečo o buildrov. Jo, to je asi nějaký dům Robloxu. Ano. Robloxovej, ale tam jsou nepřátelé. No. Asi sa im musíme vyhýbať. Predpokladám. Já si Tom. Sunkurv a Hazel. A ona je 5 hodin. Aha. No takže asi nějaký klid. No tak asi musíme ísť do toho bytu. Či... Musíme ísť tam, aby nás oni nie toto. Jo. Pozor! Dobre. Jdem. Dobre. Som tu, aj ty. Ne, ono to spadlo. Spadne. Na nich to spadlo. Ono to spadlo na ně. A ako sa on tu dostal? Musíme najít nějakého stavitele. A jdem do výtahu.
No a co teď? Musíme najít office room. A tu jsou schody. Jsou schody. Jsou nějaké krabice. Do krabice a co s nima? A máme na to nějaký čas. A tu je roof. Jo, Ale to je hore. A kde bude to? Jo, A tady. tuto bude. No. On je jeho pokoj zdemoloval. Jo, musíme zkontrolovat A kolik je tam hodin? To jsou tu 4 hodiny, akože v tejto hre. Jsou 4 hodiny? No akože v tejto hre som tam viděl. Jo. Tak jdem. Pojďme hore. Tam někdo je. Stavitel. Stavitel. Že čo sa mu stalo, hovoríš? Jo, no. Že musíme počkať. Jo, no, on se jde na něj podívat. A on jako divně kráčá ten Sharpin. On zomrel. Ne. No tak to je špak. No tak budeme bez něho. Jenna! My půjdeme proti něj? Asi jo, tak tohle bude těžký. No. Hlavně se jim musím asi vyhýbat. Jo. Že ona hackla Robloxia. Ale akože na té fotke vypadá divně. Jo, no. 3, 2, 1. Jdem na to. Ono to ide z oblohy něco. Ty jsi mrtvý? Ne. Jo, no. Help me. Já nic nevidím. Ale to čo sa děje? No já nic nevidím. Já jsem umřel, ale nevím to teď. Ja sa krúčim dookola. Dobre. Tak je. No, že musím počkať, aby ta Jenna byla unavená, aby som ju mohol búchať. Ne, já jsem to vrátil nějak. No tak ja tu budem chodiť do kolečka. Co? Ne? Co? Ale akože docela toto hra je easy. Jo, no tak nevím, jestli jsem to viděl. Ne, ja ju někde inde bijem. Jo, a jaký zabíjíš vůbec, protože ono mě zabilo vlastně. No, že musím počkať, aby byla unavená. No jo. No, poď! Ano! Já jsem ju zabil nějako. Normálně mrtvá na zemi. No tak nebo to ještě můžeme udělat spolu, ještě jeden pokus. No, alebo že potom v ďalšom diele. Jo. Alebo že môžeme skúsiť potom nejaké iné story. Jo. Tak si to vyhrál teda, tak blahopřeji, no. No ešte tu niečo píšu. A tu staviteľ ožil. On je už živý. A má nejaké tlačítko. Jo. Čo sa to tu deje? No nevím. OK, ideme na to.
A som išiel na oblohu. Ja som mŕtvý. Co? Co? A som zase späť tu. Ja som späť v tom dome. Wow, tak to bolo dobré. Ale škoda, že sme to nedohrali spolu. Tak já se příště pokusím, ale já dnes jsem nevěděl, co mám dělat. No. A na budúce už budeme vedieť aspoň. Jo, no, a nebo ještě uděláme druhý pokus. Áno. Nebo že to natočíš ještě jednou, jako i se mnou, na další jednou. Ahoj, ten týpek, čo tam je vzadu. Že Jenna is coming. Čau. Ale dúfam, že teraz nebudeme iba sami dvaja. Jo, je tady. Našli sme ho. Jo. Tak rýchlo. Já můžu takhle strkat. A my sme za 1 sekundu ho našli. No, tak teď bude ten boj vlastně, teď on umře, nebo co se Áno. A nemôžeme prejsť za plot, alebo niečo? Ja tu budem s ním sedieť. Já taky. Dobre. Vem si hranolky. A budeme tu chillovať zatiaľ. Počkať? A ja tam budem. A aj nás? A mňa? To čo spravil? A on tam sedí. Jo, no. A on zomrel. No tak ideme dnu sa pozrieť na môj obraz. A tam je můj i. Tam je môj? Jo, no, protože asi každýho hráče. No. Ďakujeme. Jo, no. A dá sa vylezť úplne hore? Počkať. Počkej, zkuste tam nějak. Ja som sa tam hore dostal. Jo, tak pojď, ale už musíme domů. Ja som sa tam hore dostal. Jo, no. Dobre, vyberme si posteľ. Typkyňa má Počkej, túto. já jsem někde vedle sebe. Dobre. No tak ja budem mať túto. A budem tu spať. Jo, no. Jo, dám ti jídlo. Dobre, dáme. Aj keď podľa mňa je síce na nič dať 45 robuxov na to oživenie, keď sa oživíme za minútu. No, nevím. Že sa mi to zdá na nič. A kde išiel? Bude to boj. To bude ten boj. Jo, no. A on tam neprišiel. Ideme dole pre pálky. Ne. Poďte. Dobre. Rýchla. Dobre, sme tu. Aspoň ja. Jo. Tak proste. Pořádně do něj. Dobre. Jednoho máme. A ještě druhý. A oni sa tam hore bugli. Ešte posledný a máme to. Jo, no, máme to. Ještě dole. Volá sa Sorkus. Ja, Cirkus. Tak jdem na něj. Skôr teraz nie, aby sa potom uspal. A pozor. Ja si tu počkám. On má málo životu. No tak chuj preč. No. On sa tam bugol. Aha, dobre. Poďte naň.
Poriadně mu dáme. Jo, máme ho. Dobré. Jo, no musíme se zase kolem nich. No. Doufám, že tu nezomrieme. Že keď pôjdeme cez nich. Ne? Dobrý. Počkať. On tam prekáža cestu. Ne. Se můžeš oživit. Za 45. Jo, zkus to, prosím. Aby jsme to dohráli. No tak... Ja neviem. No tak dobre. Tak zkus to. Dobre. Já seš tady, dobrý. No lebo ak teraz zomrem, tak ja neviem. A ty si to nejako prežil? Jo, no, já jsem to přežil. Jo, tak jdem. Ale ja sa nemôžem hýbať nejako. Počkaj. What? Počkejte, zkusit postrčit. Ale keby, že si dám reset charakter, tak to asi nebude dobré. No tak skús nájsť bezo mňa. Nebo si dej tak, máš Roblox, dej si, na to si klikni a dej si tam setting a klikni si na follow a classic. Ne, ja sa nemôžem stále hýbať. Jáču. Ona, pověděla, Ne, help! ty kladiva. Ja som zomrel. Už jí dám, pojď. Ještě má málo životu. Jo, zapozte mi. Skvelé. Mám. Jo. Kde seš? Čau. Čau. Jo, takže lidi, doufám, že se vám tohleto video líbilo, jenom to dokončil Max a jednou já, tak doufám, že se vám tohleto video líbilo, dejte Maxovi dobyvatelovi odber a like, zaslouží se to. I já. Áno. A môžete napísať do komentárov, že aký príbeh by sme mohli skúsiť ďalší. Tak, naschle. Čau.